Vážení přátelé, máme před sebou druhou část zimního fotografování. Já vím, že teď v dubnu roku 2020 povídat o zimních fotkách je trošičku mimo horu, ale koronavir odejde a zima přijde, takže se těch zimních fotkách dočkáme. Ta druhá část už nebude tak technicky náročná, budou to spíš takové inspirace. Tak, proč mám rád zimní fotografie? Jsou tam překrásné kontrasty. Linie jsou díky sněhu jednoduchý, čistý. Plochy jsou nádherný, čistý. Velmi pěkně vypadá třeba zimní fotografie, kdy je ještě modrý nebe, bílej sníh a třeba je tam nějaký umělý osvětlení. Takovou variantou jsou tyhle ty fotografie. Ten sníh není nasvětlený, na tom sněhu, který je ve stínu, se odráží modrý nebe. A pokud je sluníčko už dost nízko, tak vznikají takovýhle nádherný barevný hry. Akorát smíte mít zapnutou volbu sníh, kde kdybyste měli zapnutou volbu sníh, tak ta modrá bude bílá. Jo? Takže vlastně měříte expozici na tom oranžovém vzadu, nezapnete volbu vyvážení bílý na sníh, tím pádem tam budete nádherný kontrast těch teplejch oranžových odstínů a té modré barvy, což je odraz modrý oblohy. Takže tohle doporučuji jako bezvadnou vychytávku. V zimě hraje obrovskou roli, tak samozřejmě zvolíte si prioritu zóny nebo času podle toho, zda chcete pracovat s hloubkou ostrosti nebo s pohybem, to už jsme si říkali, ale potom si musíte zvolit i správný režim měření z pozice. A já už jsem říkal, že nejjednodušší je používat měření s prioritou středu. Tady ukazuju různé fotografie a zeleně je místo, kde jsem měřil expozici. Podívejte se, jak za stejný světelný situace, prakticky ze stejného místa, vycházejí ty fotografie úplně jinak. Jak na to? Udělejte to, co já. Udělejte víc fotografií a měřte v různém místě. Tahle dolní fotografie je jenom přiblížená část této fotky. A teď už byste možná mohli sami si zkusit odhadnout, kde jsem měřil expozici. Tady to bylo v jižních Čechách, poblíž lyžařského areálu Monínec, tohle jsou francouzský Alpy údolí. Zkuste odhadnout, kde jsem asi měřil expozici. Tak, odhadujeme. A kdo odhadnul takhle, tak odhadnul správně. Zjednodušeně řečeno, když nevíte, tak měřte na něčem, co se blíží šedi. A pak už jenom můžete zvolit místa, které chcete, aby byly nejvěrněji. Takže to je taková jednoduchá vychytávka. Témata. Probereme stručně ty hlavní témata, takže zimní krajina. Zásada, která platí nejenom pro zimní fotografování, ale pro jakýkoliv fotografování v krajině, nestavte hned stativ. Když přijdete na nějaký hezký místa, rozhlédněte se, hledejte, co je zajímavé, zkuste si to přiblížit delším ohniskem, hledejte linie. Teprve, když naleznete to správné místo, tak to začněte zkoušet s aparátem v ruce, zkoušejte různé kombinace na výšku, na šířku, různé nastavení, jak jsem třeba teď říkal, různé nastavení bílý. A teprve, když tohle máte vychytaný, tak teprve postavte stativ, případně dolaďte kompozici. Velkou roli hraje polarizační filtr. Polarizační filtr dělá krásnou oblohu, krásné barvy a v zimě víc než kdykoliv jinde. Tohle jsou zase moje milované Dolomity, které asi bohužel neuvidím ani příští rok, jak to tak vidím. Ale já se snažím vždycky přednášku nějak oživit i historky z natáčení. Tak k tomuhle k tomu místu, to je taková přehrada,
pod kopcem a ledovcem Marmoláda. Na tomhle tom místě jsem zažil příhodu před několika lety, na kterou zůstává rozum stát. Film Loupež po italsku, originál Italský job, super film. Je to taková trošku gangsterka, trošku zlodějná. Hraje tam třeba Mark Wahlberg, nebo pro starší generaci Donald Sutherland, Jason Statham. Prostě bezvadný film a hlavní roli, to je podstatný pro to vyprávění, moje hlavní roli tam v druhé části filmu hrajou tyhle tři Mini Coopery. Je to remake. Možná někteří z nás znají film pod názvem Italský job z roku 69. A ty, přátelé, neuvěřitelné se stalo skutečným. Takhle jsme s přáteli stáli na té přehradě pod Marmeládou. Já jsem zasvěceně vyprávěl děj toho filmu. A když jsem se dostal k jedné z těch úvodních scén, kde zahyne Donald Sutherland, zahyne právě tady na tomhle mostě. Nebudu prozrazovat jak, proč zahyne. A fotil jsem tady svoji dceru. Jsem otočil odsek zpátky. A tadyhle jsem periferním viděním jsem zahlíd kolonu aut. Ty auta byly zajímavě barevný. Už jsem říkal, to snad není možný. Já vyprávím o filmu Italský job, kde hlavní roli hrajou ty Mini Coopery. Přátelé, za vteřinu se tady ty auta objevily jako živý. Takže se vrátíme do toho pohledu. Tady jenom všichni čumějí, pak všichni začali čumět na mě. A když se říkali, jak je to možné, že ten Standa mluvil o něčem a ono se to takhle propojilo s realitou. Takže to je historka natáčení, respektive ne z natáčení, ale z fotografování. Tak jdeme dál, vrátíme se sem. Tohle je právě bez polarizačního filtru. Ze stejného místa, bez polarizačního filtru. A tohle je ze stejného místa, ale už vidíte ten rozdíl, co dělá polarizační filtr. Takže vyfotíme si vždycky celek, to je, abyste věděli ještě za pár let, kde jste fotili ty další, a pak tam hledejte, já tady ukazuju těma obdélníkama, ukazuju třeba, že jsem si našel tuhle část fotky a delším objektivem, no, velký celek, celek, polocelek, případně detail. Našel jsem si tohle téma. Teď jsem hledal, co je tam pěknýho, začal se mi líbit tohle a začal jsem si to takhle přibližovat. A v tomto případě už nehovoříme o celku krajiny, ale o detailu krajiny. Prostě naučte se z toho celku pomocí dlouhého objektivu vytáhnout detail krajiny. Tak, tohle je detail krajiny. Nezapomeňte na popředí. Jako popředí tady posloužily naše vlastní stopy, že asi jsme v Dolomitech. Jenom se podívejte, jak klasický fotograf si řekne, to mi tady překáží, já si přitáhnu ty hory, oni se mi líbějí. Jo, oni jsou pěkný, když tam stojíte. A když si přitáhne jenom ty hory vzadu, tak už to tak zajímavý není. Čele vzad, do stejného místa. Zase, tady je to popředí, jsme tam vyšlapali. Stavěli stativy. A zase klasická chyba, stopy mi překáží, tak si to přitáhnu a je to voniči. A pokud tam popředí není, tak si tam postavte kolegu fotografa a popředí tam bude. Nenechte se zneklidnit, že není zrovna super počasí. Zimní krajina může vypadat velmi hezky, když není super počasí. Petřín, v zimě vypadají hezky takový ty kouzla stínů, světel, tvarů. Minimalistické fotky se dělají nejlíp v zimě samozřejmě, protože sníh to zjednoduší. Velmi efektně, ať už v detailu nebo v polocelku, vypadají různý
jevy jako jinovatka, námraza. Tohle Jesenický národní park, to je Československý Švýcarsko, akorát to vypadá trošičku, je to menší, že? Nejlepší výsledku dosáhnete ostatně tak jako ve všech žánrech v místech, který znáte. Znamená za vaší barákem, chatou, chalupou. Víte, jak to bude v určitou roční, denní dobu za určitých podmínek vypadat. Znova Petřín. Architektura v zimě. Sníh zjednoduší fotku. To je asi nejdůležitější, co je tím potřeba. Chce to samozřejmě tam mít nejenom tu námrazu, ale i ty světla. Když tam nebudou ty světla, tak už je to takový nudný. Kdyby byly bývaly ty cvíky. Světla, takže to bylo velice efektní. Ve sněhu, se sněhem. Asi nepotřebuje, tyhle fotky nepotřebují komentáře. Velmi efektně vypadá i venkov. Ten sníh totiž zjednoduší takový ten v uvozovkách bordel a pak takovýhle různý ty zákouty vypadají velmi hezky. A jedna vychytávka, pokud máte možnost fotit nějakou lokalitu za různých ročních světelných podmínek, stále stejný dvorek v jižních Čechách, za různých světelných podmínek, tak vám pak může vzniknout docela zajímavá série všechny doby roku. Tohle téma, to chce velkou pozornost, velkou všímavost, rozhlížení se okolo sebe, protože leckdy potkáte věci, které byste nečekali, že příroda může vytvořit. Experimentujte s úhlem. V této lokalitě jednou pohled po slunci dopadajícím a jednou proti slunci. A jsou to úplně jiný fotografie, jiný textury. Různý ledopády, koukat se okolo sebe. Takže tady je pár takových ukázek zimních detailů. Zimních struktur. Někdy je lepší nemluvit při přednáškách a jenom ukazovat. Zvířata. Dobře se fotografují v zimě. Já ne dobře z hlediska vašeho pohodlí, nepohodlí, ale oni ty zimní fotky, já furt umírám stejný téma, zjednodušení prostředí. Jo, takže zvířátka úplně super. Zase jedna z oceněných fotek soutěži, kterou organizuje Czech Photo Centrum, Czech Nature Photo. Lidi, totéž, koukat okolo sebe, všímat si tady tatínek, táhne holčička podává ruku lepříčkovi, protože už nejedou z kopce, ale do kopce, takže všímat si toho. Jo, tohle ne. Takovýhle fotky lidí jsou debilní. Vpravo vypadáme tam oba jako úplný idioti, ale vaše generace by možná tohohle pána mohla znát, ale vypadal tedy úplně jináč. Možná jste někteří z vás viděli seriál Arabella, tak to je ten Hudzik z Arabelly. Nyní je to prezident herecké asociace a učí u mě na katedře multimedii, učí, je to herec, režisér, scénarista, učí scénaristiku a režii. A vidím, že vypadáme jako úplný debilové. Tyhle ty fotky jsou taky odporný, hnusný, a ještě horší, když je to starých 40 let. To už je trošičku lepší, tam už jsou lidi nějak tak trošku v pohybu, to už je taky lepší, ale nejlepší je, když chcete to udělat tu skupinovou fotku, tak se snažit ty lidi zachytit opravdu v nějaký akci. Tři údolí ve Francii. Tahle ta fotka mi připomíná jednu úžasnou písničku Michala Prokopa Bůso Karlově mostě. Takže i
nemusí mu dá. Samozřejmě tohle nebyla žádná lehká žena, to byla fotografka, která tam vyrazila ten správný okamžik, když vypadá jako lehká žena. Lidi v zimě můžou vypadat velice, velice romanticky. Takový milý, milý, hezký fotografie. Tak, na tyhle ty témata musíte být vybaveni. Tahle fotka vznikne, že si zapnete, stačí interní blesk. Jo, interní blesk zachytí takhle ty vložky a udělá před tím pozadí, udělá jakoby další vrstvu. Dlouhý čas, to, co se hejbe, je rozmazaný, to, co se nehejbe, je ostrý. V zimě se fotí dlouhým časem dobře, protože je málo světla, nepotřebujete na to filtry. Krátký čas zdůrazní ty krystaly, naopak dlouhý čas na jizerce, jizerkách, dlouhý čas zdůrazní záplavy sněhu. A tohle je vlastně detail, jako celý na tu studu. Tohle je velmi obtížná disciplína, mně se to vlastně nikdy pořádně nepodařilo. Ty vločky musíte fotit co nejdřív hned jak napadnou, víc k tomu neřeknu. Občas se nachomejtnete do situace, která trvá třeba jenom několik vteřin. To vypadá, jako kdyby to bylo nasvícený nějakým reflektorem a ve skutečnosti na pár vteřin zasvítilo nízký večerní sluníčko, osvítilo tady ten strom a když jsem volal kamaráda, ať maká s fotákem a snaží se to taky nafotit, tak už než domakal těch pár metrů, tak už bylo pozdě. Petřín, tady prasknul nějaký vodovod, nebo co to bylo, a najednou bylo možné na Petříně fotit ledopády. Všichni fotografové volali a mailovali, hele, jdi na Petřín, tam nafotíš to, co by si zatím musel do nějaký speciální kraje. No, jak už jsem říkal, dlouhým časem se fotí v zimě dlouho, dobře, protože toho světla není moc. Krátký čas, naopak ten pohyb zmrazí. Tak tohle nepotřebuje komentář. Jo, tohle je věc. Tohle je věc, kterou většina motoristů nemá ráda. Jo, když si třeba necháte v zimě na horách v autě lyže, nedej bohu ještě boty, tak díky tomu, jak jsou vlhký, tak se vám na předním skle udělá zevnitř, to je právě ten problém. Udělá zevnitř takováhle jinovatka, což je poměrně nepříjemný. Musíte čekat dlouho, než se to odstraní, ale vznikají zajímavé fotografie. Tak, ledové fotky můžou vznikat i činností lidí, takže to jsou takový některý z těch alpských specialit, kde do ledovce je vykutaná díra, tam jsou nějaký takovýhle srandičky. Tohle není vykutaný do ledovce, ani to nedělali lidi. To je Kyjovský údolí. Tam prostě tohle z toho v zimě občas bývá. A tahle fotka ukazuje, jak je špatně, když zapnete blesk. A tahle ukazuje, jak je dobře, když na stejnou scenérii blesk zapnete. Ale musíte mít stativ. A tohle je jiný rok, kde to je nasvícený bez blesku, ale nasvícený asi dvouma různýma čelovkama. V zimě samozřejmě lze fotit černobílé. Vždycky musíte zvážit, zda je lepší ta barevná atmosféra, nebo zda to převedete od stínu šedi, abyste dali vyniknout jenom těm strukturám. A o tom jsme hovořili v černobílý fotografii. Třeba takováhle fotka, když už je focená s bleskem, tak si znova s Markyovským údolí, tak se přímo říká o to černobílý provedení. No, černobílý provedení dává zapomenout na barvy a oko upřednostňuje pohyb anebo hezkou atmosféru. Tohle je naprosto neuvěřitelný, to taky vidíte párkrát za život. To je
jako zrcadlo zamrzlá hladina Orlické přehrady vzadu z Víkov. Tak, zimní sporty, jako všechny sporty, vyžadují pohotovost, znalost daného sportu. V zimě je vám ještě navíc zima. A ono je zima i těm závodníkům. Tak proč nezachytit tu atmosféru, jaký to asi bylo. Dolomity, Kareza, Ester Ledecká, je asi nejlepší lyžařka, snowboardistka, ta má dokonce i po sobě pojmenovanou kabinku. A když jsem se v lékaře ptal, Ester, ta přijede, teď se podívá na hodinky. Ester přijede za 2-3 minuty, vydržte. A ještě mě upozorně, že už jede Ester. Tak, tady je ukázka krásné textury. A cokoliv, co se objeví na textuře, nemusí být ani velký, ale krásně na sebe pouká pozornost. To vidíte tu opuštěnost nebo nicotnost toho lyžaře v tom velikém prostoru. Tak, a jsme ve finále, takže to trošičku odlehčíme. Zimní sporty nejsou jenom o sportování, je to o těch pauzách. A takhle to vypadalo, když mi bylo 15, 18, takhle když mi bylo nějakých 20, 30. Estonský průvodkyně, který nás měli na starosti, když jsme lyžovali 3 týdny na Kavkaze. Stálo to tehdy 200 korun a ještě to pak zaplatilo revoluční odborovýho. Tak, ta realita v současnosti už je trošičku jiná. Holky jsou tam taky, akorát trošičku změnili podobu a váhu. Poslední vychytávka. Schválně zkuste přijít na to, co to je. Kdo se hlásí? Teď už se možná někteří hlásí, ale není to sníh. Je to něco, čím osypete partnera nebo partnerku. Tak, to měla být odlehčená tečka na závěr. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit v další kapitole.